ahoj, já jsem Ohnas, Ohnas World of Pure Imagination a vítám vás u knižního povídání za červenec a srpen. A hned na začátek upozorňuji, že tohle video asi nebude úplně moje nejlepší, nejenergičtější, protože jsem se právě vrátila z práce, kde jsem byla nezvykle celý den na nohách a jsem totálně unavená, takže takhle já vypadám, když přijdu z práce úplně mrtvá. A nevím, jestli tady v průběhu neumřu, ale aspoň můžu sedět při natáčení, což je dobře, protože jinak už bych asi prostě padla prostě úplně jak podťata. Nevadí, takže jenom kdybych nebyla tak nadšená a tak jako vždycky, tak se nedivte. Takže za tenhle měsíc jsem zkusila přečíst 11 knížek tady mám, což je překvapivě hodně na to, že já jsem pracující člověk, nemám prázdniny, neměla jsem dovolenou. Prostě jsem jenom byla asi hodně doma, takže jsem jako četla a mám tady několik hodně dobrých věcí, které teda jakoby pomohly tím, že jsem prostě, že jo, potřebovala číst hodně rychle, protože mě zajímalo, jak to dopadne. Takže jako docela bych řekla slušný výsledek. Začneme teda hned tou první. První, kterou jsem přečetla, je Eva Luna od Isabel Allende. Takhle, ať tam nemám tu ruku. A tahle ta knížka, já s ní mám docela zajímavý vztah, protože já jsem si ji koupila v levných knihách už před strašně dlouhou dobou. A znělo to prostě zajímavě podle té anotace a tak. Teď už nebudu zkoumat, co v té anotaci píšou, proč jsem si myslela, že si ji chci přečíst. Já jsem tuhle knížku zkoušela číst předtím už dvakrát. Vždycky jsem skončila někde mezi 70. a 100. stránkou a odložila jsem ji. Většinou, já mám pocit, jestli si to správně pamatuju, tak mám pocit, že to bylo, protože jsem vždycky, jakoby, tahle knížka je taková jako pomalejší prostě ten průběh a že jsem vždycky potkala něco, na co jsem měla chuť hned teď to přečíst, takže jsem tuhle odložila, že ji přečtu potom. Přečetla jsem tu, kterou jsem chtěla strašně přečíst a k téhle už jsem se nikdy nevrátila. Takže to jsem udělala dvakrát, teď jsem si ji vzala teda po třetí s tím, že už ji vážně dočtu. Mám pocit, že kdyby se nejednalo zrovna o tuhle knížku, tak bych se na to vykašlala a znova už ji číst ani neskoušela, ale protože tuhle knížku zmínila v jednom z dílů Gilmorek Rory, jako že je to skvělá knížka, tak jsem prostě měla nějaký zakořeněný pocit, že bych si ji měla přečíst, že by musela být úplně strašně skvělá. Není skvělá. Vážně, kdybych tomu prostě nedala tolik času a tolik pokusů, tak bych to zase vzdala na té stý stránce, ale prostě... Tahle knížka je o dívce, která se jmenuje Eva Luna. A její příběh se střídá ještě s příběhem, je to kluk a nemám nejmenší tušení, jak se jmenuje a asi to tady teď nenajdu. I když teoreticky bych mohla, protože oni se střídali. Lucas Carle. Ne, Lucas Carle je jeho otec, Rolf Carle. Já s těma jménama, navíc tohle už jsem četla před měsícem, takže prostě, ježiš mě svědí nos. Dobrý. Takže je tam příběh Evy a je tam příběh Rolfa. Eva je někde v nějaké, nevím přesně, co je to ani za zemi, myslím, že to tam není nikde zmíněné. Někde vypadá to podle těch reálí a tak jako Jižní Amerika. A Rolf je původně z Německa a potom se do Jižní Ameriky přestěhuje. Eva je taková zajímavá, divná postava, která si prostě žije takovým podivným životem, nemá žádné vzdělání, víceméně buď funguje, buď pracuje někde jako služka, že prostě poklízí v domě za to, že tam může žít a jíst, a nebo potom se jí ujme člověk, který si ji vezme prostě k sobě domů a vychovává jí jako vlastní dceru určitou dobu, než se to zase pokazí a ona zase musí někam dál. Potom v dospělosti se setká s Rolfem, a ještě s jiným mužem a prostě tak nějak. Je to v podstatě příběh jejího života, který ale, jako jasně, na určité úrovni je zajímavý, ale nějak se tam nic moc neděje, prostě ona se tak jako proplouvá tím životem, vždycky se něco stane, tak ona se s tím nějak vyrovná a tak prostě to pluje a jak je to v té Jižní Americe, tak je to celý takový jako zpomalený, ale ne tím dobrým způsobem. No a do toho máte příběh Rolfa, který jako začátek života, řekněme, zajímavý. Potom se přestěhuje, tam bydlí v
Mně to připadalo, že by to mělo být jakoby amišská vesnice, ale ty v Jižní Americe nejsou, takže něco na ten způsob, prostě, že tam jsou jako zamrzlí v čase a žijou si tam svojí starobylou německou kulturou. A mezi tím prostě kolem žije ta prostě úžasná energická americká, jeho americká teda kultura. No a on tam žije se svým strýcem a tetou a potom se odsad odstěhuje a začne točit dokumentární filmy a dostane se k partizánům, kteří tam někde bojují, takže je to hodně jakoby od té politické stránce. A to mě teda hodně nebavilo, ta Eva neměla zase tak zajímavý příběh, aby mě to strašně bavilo, takže jsem to četla víceméně jako ze setrvačnosti a jenom protože jsem se prostě rozhodla, že ji tentokrát konečně dočtu. Takže tahle knížka dostala 2 hvězdičky z 5. Nebavila mě. Docela lituju toho, že jsem do ní ten čas vložila, protože to byla vážně ztráta času a konečně teďkon poputuje někam dopryč. Proč jsem nad ní strávila tolik času? Tak. Další jsem teda chtěla něco na odlehčení, takže jsem si vzala Poslouchej od Sary Desen. Tahle knížka, tyjo, já už si ji vůbec zase nevybavuju. Vidíte to? To je strašný, jak jsou tyhle prostě tak zaměnitelný za sebe. Je to rozhodně YA. Je to o dívce, která spolu se svými sestrami, myslím, že ona je snad nejmladší. Asi je nejmladší. Ona je nejmladší, má ještě 2 starší sestry. Všechny 3 působily jako mladé dívky, jako modelky. A ona je v současnosti jediná, která... už se mi to trošku vybavuje. Jak o tom začnu mluvit, tak se mi to vybaví. Ona je jediná, která ještě pořád modeling provozuje, protože její starší sestra se odstěhovala z domu někam dopryč. Ta ještě starší sestra taky a nějakou dobu tam žili spolu, ale ta prostřední, tím, že vlastně nevydržela ten tlak toho modelingu, tak má... tu poruchu přijímání potravy, myslím, že asi anorexii v tomhle tom případě. Takže je to tam celé takové zamotané, že se teda vrátila domů, ale je celá taková prostě psychicky křehká, řekněme, takže a i asi fyzicky, že jo, protože je hubeněvučka, strašně nezdravě. A tahle ta teda teďko nese to břímě toho, že vlastně jejich matka je, její život je naplněný tím, že se stará jako manažerka o ty své dcery modelky a teďko vlastně tahle ta naše hrdinka, která je Annabel, se vlastně jako snaží vymyslet, jak se z toho modelingu dostat, protože už jí to taky nebaví, ale její matka vlastně to má jako svoji náplň života, takže zase nechce svojí matce ublížit. A potom se teda ve škole skamarádí s Owenem. Jasně, s Owenem. A Owen je takový docela, řekněme, rebelenský. Ne úplně taky ten klasický, že jo, rebel, ale je prostě takový, že má docela temnou pověst ve škole a všichni se od něj spíš drží dál a nikdo se s ním moc nebaví a protože působí tak jako tajemně a zadumaně, že jo. A teď on pořád poslouchá tu muziku, takže prostě, že jo, má ty sluchátka a drží si prostě odstup od světa. A nevím ani vlastně, jak se to pořádně stalo, že prostě se najednou začali kamarádit, protože Annabel tam měla nějaké problémy se svojí nejlepší kamarádkou, která byla taková jako hodně populární, takže proti ní postavila v podstatě celou školu a Annabel skončila sama. Takže nakonec tihle z tí 2 vlastně vyvrženci se dají teda dohromady, začnou se kamarádit, samozřejmě tam vznikne nějaký romantický náboj a je to dobře, zajímavě, většinou napsané. Jsou tam části, kdy je to jakoby hodně prostě popisné, hodně, já nevím, jak to říct, není to jako Tolkien popisné, že tam máte prostě scenérii přírody na 10 stránek, než se vůbec stane, že někdo pootočí hlavou a teď se dívá na jinou scenérii přírody a máte tam zase 10 stránek. Tohle jakoby ne, ale ty části o tom modelingu, o té anorexii a tohle z toho všechno je tam jakoby hodně, hodně dohloubky rozebírané, až tak, že to prostě překáží tomu příběhu. Vy chápete, co se tam děje, nepotřebujete to znova rozebírat, ale ta autorka prostě se do toho pořád znova snaží jako ještě dostat. Takže to mi tam maličko vadilo, ale jinak četlo se to pěkně, příběh to byl, no...
tak jako co od tohohle čekáte, že jo, zajímavý. A dostala 4 hvězdičky z 5, takže já bych řekla, že dobrý a asi někdy ještě zkusím jinou sadu desen, uvidíme, jak se mi bude líbit ta. Tak, potom tady mám úžasnou knížku. Ježiš, já jsem dokonce přemýšlela, že bych na ní natočila recenzi, ale jak teďkon uslyšíte, až se o ní budu snažit mluvit, tak ono je těžké o ní mluvit nějak rozumně. Takže když jsem to neudělala hned po tom, co jsem jí dočetla, tak teď už bych to dohromady prostě nedala. Ta knížka se jmenuje Hladový příliv a je od Amitava Ghoše. A tahle knížka se odehrává v Indii, v tom cípu, kde jakoby právě se prolévá moře do řek a je tam spousta ostrůvků, které vždycky při přílivu se zaplaví a při odlivu tam normálně lidi žijou. Některé ty ostrůvky jsou teda tak jakoby obydlené, aby tam ty lidi mohli zůstat, že mají jakoby vysoké zábrany z hlíny a země a tak, aby prostě ten příliv se do toho ostrůvku jako aby ho nezaplavil prostě. A do téhle té země přijíždí a teď, jak se ty lidi jmenujou, mezi mořem a Bengálskou nížinou na nejvýchodnějším pobřeží Indie. Pia je ta holka, ona se jmenuje Pia a on je Kanaj. Pia a Kanaj. A nedivte se, že si tyhle jména nepamatuju, protože to mi musíte odpustit. Takže, Kanaj je relativně bohatý podnikatel, který vlastně na jednom z tom ostrovku byl, když byl malý, protože tam žila jeho teta se strýcem a oni ho tam vlastně poslali na nějaké období jakoby za trest, aby tam s nima žil a musel se tam prostě to, než se mohl vrátit zpátky do města ke svým kamarádům a tak. Takže tam vlastně žil kdysi asi řekněme třeba měsíc a od té doby prostě na těchhle ostrůvkách nebyl. A Pia je bioložka, ale zaměřuje se na určitý druh delfínů, kteří žijí ve sladké i slané vodě. Ono to určitě má nějaký název, ale nechtějte ho po mně hledat v té knížce, protože to bychom tady byli do zítřka. Takže zabývá se těma delfínama a tahle oblast je právě ideální pro jejich život, takže tam jede v podstatě na výzkum nebo na úvod prostě toho výzkumu, než dostane nějakou zase další grant nebo tak. A těhle dva se setkají cestou do téhle z té oblasti Sundarban, nebo jak se to jmenuje, Sundarban, do oblasti Sundarbanu, kde teda potom se rozdělí a každý má svůj příběh. Pia teda se snaží najít někoho, kdo jí pomůže s tím výzkumem, někoho, kdo zná tu oblast, musí si teda najmout nějakou loď, že jo, aby prostě s ní projížděli všechny tyhle ty malé říčky a zátočiny a tak, které se všelijak mění tím, že se tam ten příliv a odliv střídá. A potřebuje někoho, kdo tu oblast zná velice dobře, aby tam někde neuvízla, aby mu jí dokázali říct, kde třeba ti delfíni se zdržují nebo tak. A čirou náhodou narazí na fakíra, tak se skutečně ten člověk jim jmenuje, který je úplně chudý, prostě rybář obyčejný, má malilička lodičku, ale tu oblast zná velice, velice dobře, protože se tam živí rybolovem. Takže čirou náhodou se dají dohromady a začnou její výzkum, který vlastně se skládá z toho, že ona se snaží vždycky najít nějakou oblast, kde ti delfíni žijí a teď tam čeká hodiny, až se objeví nad hladinou ploutev nebo tak. Ale já vím, že to zní nudně, ale dejte mi šanci, jo? Kanaj se vrací domů, protože, nebo domů k té tetě, protože strýc zemřel a zanechal mu nějaký balíček, který teta nechce posílat, protože neví, co v něm je a neví, jestli by se dostal v pořádku ke Kanajovi do Dillí. Myslím, že bydlí v Dillí. A on teda tam jede si ten balíček vyzvednout, zjistit, co tam je a tím se vlastně dostáváme do jeho příběhu, který je o tom, že se tam teda vrátí a hlavně o tom, co v tom balíčku najde, protože jeho strýc byl spisovatel a potom následně ředitel místní školy a oni si mysleli, že v tom balíčku bude nějaké třeba jeho závěrečné dílo a svým způsobem je, ale jsou to vlastně na způsob deníkových zápisků z posledního asi roku života toho strýce, kdy on se tam zamotal do určité uprchlické situace, kdy
uprchlíci, nevím odkud, nepamatuju si, se rozhodnou jeden z těch ostrovů obsadit, jenomže ten ostrov patří do chráněného území, prostě do chráněné rezervace. Mně pořád svědí ten nos, já si na něj pořád čahám, ale já si nemůžu nic udělat. Takže tam ti uprchlíci si rozhodnou prostě, že si obsadí jeden ten ostrov a budou tam prostě žít a teď vláda samozřejmě s tím nesouhlasí, protože je to rezervace a on se do toho tak nějak jakoby přimotá. Tím, že vlastně zná jednu dívku, která je mezi těmi uprchlíky, tak se tam vrací k ním a tak nějak se snaží do toho politicky zamíchat, i když vlastně nemá vůbec žádnou politickou moc, protože je to obyčejný ředitel na škole, který už je navíc v důchodu v té době. No a vy tam vlastně sledujete ten Kanájův příběh, ten příběh toho jeho strýce z té doby dávno minulé, z té revoluce nebo co to bylo. Je to... Takhle to zní divně, ale ta knížka je tak úžasně napsaná. Já vlastně celou dobu, co jsem jí četla, tak jsem si prostě připadala úplně, jako bych v té Indii byla, v téhle té oblasti, která vlastně, tam ti lidé žijou úplně navzdory přírodě, protože jakoby přirozenost přírody je, aby ty ostrovy zaplavila a zase odplavila a zaplavila a odplavila. A oni si tam prostě vybudujou ten kousek toho života, kde úplně z naprosté bídy se rozhodnou tam maličko něco pěstovat, i když ta půda je prostě slaná a strašně dlouho tam nic neroste, i když prostě už se tam ta slaná voda nedostává dál, tak je to prostě obtížné. Navíc jsou tam ty mangrovy, které, když ostrov necháte chviličku někde, jakoby, že se o něj úplně nestaráte, tak ho okamžitě obrostou během pár let, jsou tam obrovitánské stromy, nepropustná ta džungle, že jo, jsou tam krokodýly ve vodě, jsou tam jedovatí hadi, jsou tam spousta jedovatých hmyzáků, hlavně jsou tam tygři, o kterých se tady hodně mluví o problému tygrů lidožravých. A je tam prostě úplně naprosto šílené podmínky k žití a ti lidé se rozhodnou, že protože nemají kde jinde být, tak se rozhodnou prostě, že si tam vydobudou ten kousek toho života. A ono je to tak úžasný. Já jako obvykle z téhle oblasti knížky prostě nečtu. Ne, že bych se tomu nějak vyhýbala, nenarazím na ně, že jo. Není to tak obvyklé jakoby číst tuhle oblast Indie, té úplně nejchudší části, že jo. Takže člověk se k tomu nedostane tak často a nevím, jestli je ta knížka vážně tak úžasná, nebo jestli to bylo i kombinací teda toho nezvyklého prostředí pro mě, nebo prostě ona je tak úžasná. A je psaná tak jakoby tak poeticky, že prostě úplně z toho... Za prvý tam jakoby jste, za druhý musíte ty postavy milovat, i když vlastně jako tam není nic extra zajímavého, co se příběhu týče, ale ty postavy, to jak prostě tam existuje, prostě je skvělá. Já vím, že to nevysvětluji úplně přesně, to je přesně ten problém, který mám s tím natočením recenze na tuhle stu. Protože já už bych to teďko nedokázala, to slyšíte, že nedokážu nějak srozumitelně vyjádřit svoje myšlenky. Ale věřte mi, je skvělá, je úžasná, je dokonalá a dostala, není dokonalá, dostala 4 hvězdičky z 5. Takže dost o hladovém přílivu, protože dost. Tak, potom jsem si přečetla Smetištejn od Edvarda Kerryho. O téhle své knižce už jsem hodně mluvila, když jsem si ji koupila vlastně v Co je nového. Ukazovala jsem jí, jak je úžasná, udělala jsem tam na to i takovou malou recenzi, takže pokud chcete slyšet víc o ní, tak se asi radši jděte podívat tam, protože já už nechci znova se pouštět do toho, o čem tahle knižka je. Ono se to taky maličko hůř vysvětluje, ale je skvělá, strašně mě bavila, 4 hvězdičky z 5. A víc v jiném videu. Potom jsem si vzala Ivana Klímu, Jak se nestát vrahem. Tohle to by měla být knížka fejetonu od Klímy, nebo prostě taková sbírka. Asi by to měly být fejetony. To je právě otázka, já jsem ji nedočetla. To je jedna z těch, které jsem zase nedočetla. A to protože já jsem si ji koupila náhodně v levných knihách. Myslím, že to mají být fejetony, protože jasně, třetí kniha fejetonu. Protože já jako fejetony si občas dřív jsem si je ráda přečetla, takže jsem si říkala, proč ne, byla za pár korun. A teď jsem si je teda skutečně jako pokusila přečíst a to se nedalo. Většina z nich je zaměřená na politiku.
Samozřejmě ta knížka je staršího data, takže i ty fejetony se vztahují na politickou situaci před pár lety, kdy zaprvé já teda se o politiku vůbec nezajímám, takže ani dneska bych nevěděla, o čem tam mluví a na co prostě naráží. A za druhé tím, že už je to ještě navíc zpátky, tak prostě nevím, absolutně se neorientuju, jo. Takže ty všechny fejetony, které se týkaly politiky, jsem už potom přeskakovala, protože jsem stejně absolutně netušila, o čem sakra mluví a proč by mi to mělo připadat vtipné. Ono to možná bylo tehdy, možná to je pro někoho i dneska, pro mě ne. A bohužel i ty, které se netýkaly politiky, i ty, které prostě byly na jiná témata, mi nepřišly vůbec, ale vůbec vtipný. Takže jsem ani takhle tenoučkou knížičku jsem nedokázala prostě se donutit projít jí skrz naskrz, aspoň teda vynechat jenom ty politické a ty ostatní nějak přečíst. Ne, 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 ne. Jedna hvězdička z pěti a taky půjde z domu, takže tak. Potom jsem myslela, že si zlepším náladu, ale tahle knížka překvapivě docela zklamala. Je to Ztráty a nálezy od Brooke Davisové. Já jsem se na tuhle knížku hodně těšila, protože to měla být zase neobvyklé přátelství. Malá holčička, kterou maminka zanechala někde v obchodě a zanechala, zapomněla, Bůh ví, co se tam stalo. A ujmou se jí dva staří lidé, kteří se neznají. Jeden je bývalý písař, jasně, písař. A ta druhá žena vlastně po smrti svého manžela přestala vycházet z domu a bydlí naproti téhle holčice, která teda potom nakonec trefila alespoň do domu, kde už ale její maminka nebydlí. A viděla tam tuhle holčičku, takže se rozhodla z domu vyjít a postarat se o ní. No a tihle tři se rozhodnou, že doženou tu maminku té holčičky, protože nechala doma itinerář s tím, jak bude cestovat. Je to v Austrálii, takže cestovat prostě z Austrálie pryč. A oni se rozhodnou, že ji teda doženou a prostě, že tu holčičku dopraví k té mamince. Což by člověk čekal, že vzhledem k tomu, že ta matka to dítě opustila, že ji asi nechce úplně vidět, ale dobře. A každopádně té holce je 7, myslím. A ti dva jsou, teď vážně nevím, jestli kolem 60, 70, prostě jako už vážně starší lidé. No, je to teda zajímavá trojice, to rozhodně musím říct, že jako ty postavy rozhodně vymyšlené byly zajímavě. Úplně mi nesedla ta kombinace jakoby starého muže, staré ženy a úplně malého dítěte. Nevím, proč tam museli být dva staří, proč tam nemohl být někdo jako normálního věku, středního věku, řekněme. Ale tak dobře, prostě je to její volba. Ten příběh byl maličko takový přehnaný tím, že vlastně oni se teda vydávají na to dobrodružství, že jo, a teď prostě, že pojedou a najdou tu matku, tak je to takové prostě, no, úplně mi to nesedlo, ale co na tom bylo nejhorší, bylo, že třeba já tyhle knížky mám většinou ráda, ta neobvyklá přátelství, řekněme tomu tak. Třeba Vesmír versus Alex Woods. Taky. Mladý kluk, starý pán na sklonku života prakticky, protože myslím, že na něco umírá. A spřátelí se a je to zajímavě, úžasně popsané, napsané, uvěřitelně, je to super. Nebo Řekni vlkům, že jsem doma. Taky ta vlastně mladá dívka se spřátelí s přítelem svého strýce, o kterém ani nevěděla, že je gay, na to, že má nějakého přítele a po smrti toho strýce se dají tihle z těch dva dohromady nad tou vlastně vzpomínkou na toho člověka, kterého oba velice milovali a je to prostě úžasný. Tahle se pokusila o to samý, ale rozhodně se jí to nepovedlo. Občas se mi zdálo, že se snaží být prostě až trošku moc jakoby hlubokomyslná a přitom to tam k tomu vůbec nesedělo. Občas se mi zdálo, že se snaží být zase trošku moc taková jako rozjuchaná, už prostě za to možná může třeba i ten překladatel, protože já nevím, mě, když tam 20krát zmíní, že ta holčička bydlí, nebo bydlí, spí v obchodňáku pod stojanem se spodiárama a potom zase řekne, že je pod spodiárama a že bydlí pod spodiárama a spí pod spodiárama, tak mně to prostě nepřijde vtipný. Jako na poprvé jo, dobře, ale
Prostě nemusím to tam vidět 20krát, může prostě to říct nějak jinak, nebo já nevím. Nevím teda, jestli je to vážně vina prostě jenom toho překladatele, že zvolil tohle slovo, anebo jestli to i tak debilně bylo anglicky, že prostě nemohl zvolit jiné slovo, nevím. Nelíbilo se mi to tam, občas prostě se mi to zdálo, že se snaží být tak jakoby vtipná, až jako hloupě vtipná, řekněme, a že zase občas se snaží být hlubokomyslná. A na konci se to úplně prostě ten příběh, řekněme, zvrhnul. Nebudu to víc rozebírat, prostě se zvrhnul. A nevím, to rozuzlení bylo takové... Tahle knížka Velké zklamání nebyla úplně celá příšerná, dostala 3 hvězdičky z 5, ale čekala jsem od ní prostě 5hvězdičkovou bombu a to teda rozhodně nebyla. Já jsem se dneska nějak rozpovídala, že jo? Tak já zkusím je teď zase trošičku třeba jako stručnější. Další je Ve službách zla od Roberta Kelbreje. Tohle to byl recenzní výtisk od Martinusu, za což mnohokrát děkuju, protože byla skvělá, úžasná, dokonalá. Recenzi už máte někde ve videích hloubš. Takže se když tak podívejte tam, kde je ta knížka celá popsaná. Nicméně je to teda třetí příběh Kormorana Strikea, je to třetí díl. Z doufejme ne jenom trilogie, doufejme, že těch dílů bude víc, protože mě to strašně baví. Tenhle ten díl je o sériovém vrahovi, který poslal na začátku Robin kousek z té první mrtvoly a samozřejmě Kormorán se o to tím pádem musí začít zajímat. A je to super, je to prostě starý dobrý Kormorán Strike, starý dobrý Robert Kelbrey, takže naprostá spokojenost, ne naprostá 4 hvězdičky z 5, ale chápete, co chci říct, prostě byla skvělá. A víc, když tak v té recenzi. Potom jsem chtěla zase něco takového romantičtějšího, takže jsem zkusila Zamilovaný blázen od Rogera Vadima, asi by se to tak teoreticky dalo číst. Tuhle knížku já jsem kdysi dostala od mamky někde, že na ní prostě narazila a dala mi ji z nějakého důvodu. Nevím proč, ta anotace mě nějak zvlášť nezaujala, proto jsem ji tady měla strašně dlouho na poličce, než jsem se vůbec odhodlala si ji zkusit přečíst. A nedočetla jsem ji. A nedočetla jsem ji ani do těch 100 stran, co obvykle knížkám dávám, protože už asi po 10 stranách mi přišla tak neskutečně nudná, že jsem zkusila ještě dalších 10 a vzdala jsem to. Nevím, možná je to chyba, ale o téhle knížce jsem v životě neslyšela. Nemá nějak jako hvězdné hodnocení třeba na Goodreads, že by mě aspoň přesvědčilo to, že jako když se tolika lidem líbí, tak bych jim měla dát jako víc šanci. Prostě fakt ne, no, tohle to ani trochu, ani už pořádně nevím, o co tam vlastně šlo. Tam byla nějaká herečka nebo co a nějaký její přítel a byla obviněná z vraždy. Já nevím. Nelíbilo se mi to, nehodlám tomu věnovat víc času. A potom 3 relativně úspěšné pokusy o různé tady přečtení věcí, o kterých jsem nevěděla, že je chci přečíst. Nebo vlastně tu poslední, jo. Což to je jedno, já prostě budu pokračovat. Takže další byla Generace A od Douglasa Couplanda. Tahle ta knížka, náhodná koupě z levných knih a mně se docela překvapivě strašně líbila. Jako ne strašně, nakonec má 3 hvězdičky z 5, jo. Ale jako zatímco jsem ji četla, tak mě vážně prostě bavila, vážně jsem jako chtěla číst dál a zajímalo mě, co se tam děje, nemusela jsem se do toho ani maličko prostě nutit, což se většinou u těch věcí z levných knih stává, protože je kupuju jen tak, protože jsou levný, že? Takže tohle je příběh 5 lidí, je to z budoucnosti, kdy na zemi vymizely všechny včely a tím pádem vymizela spousta i rostlinných druhů, které potřebují opylovat a tak, takže je to docela jako krušná budoucnost, jsou problémy samozřejmě s potravinama, protože spousta věcí potřebuje normálně běžně opilovat a opilovávat je ručně je náročné, takže je to docela jako ne úplně skvělá budoucnost. A už 5 let nikdo nikde neviděl včelu. A těhle 5 lidí relativně krátce po sobě poštípe 5 včel. A nebo každého samozřejmě 1. Ti lidé se nacházejí v různých koutech světa. Je tam, jeden je, jestli si vzpomenu schválně. Oni to tady píšou, tak super. Jeden je Američan, pak je tam Kanaďanka, což není úplně jako různé kouty světa, jo. Jako, oni to furt berou, že jsou strašně oddělení, ale je to jeden kousek země. Docela velký kousek, chápu, ale dobře. Pak je tam Francouz, Novozélanďanka a Srí Lančan. A těhle 5 lidí štípne včela.
dostanou žihadlo. Samozřejmě tím, že včelu už dlouho nikdo neviděl, tak okamžitě je z toho velká událost, někdo to vždycky vyfotí, vláda místní toho člověka v podstatě odchytne a pošle ho někam do výzkumného zařízení, kde prostě musí zkoumat jejich všelijaké krevní tekutiny, hlavně asi teda krevní tělní tekutiny, hlavně asi krev, že jo? Aby zjistili, co tu včelu přimělo tohodle konkrétního člověka štípnout, kousnout, dát mu žihadlo. A je to teda o tom, o těch pěti různých lidech, o tom, jak je ta včela píchla, jak potom je různě zkoumali, jak se vrátili zpátky ke svému normálnímu životu, který už ale nebyl normální, protože to byly prakticky celebrity. A potom vlastně se dají znovu dohromady spolu ještě s jedním tím vědcem, aby pokračovali vlastně v tom svém výzkumu. A ta druhá část mě právě na tom docela odradila, že to nakonec dostalo jenom 3 hvězdičky, protože začátek byl skvělý. To, jak je prostě ta včela píchla, jak z toho byl strašný humbuk, odvezli je někam do úplně absurdně čistého prostředí, kde zkoumali jenom prostě je. Skvělý, zajímavě popsaný, dobrý. Potom oni se vrátí zpátky a ten vědec je zase sežene celou tu skupinku dohromady. Odveze je někam na ostrov, kde prostě jsou takový jako hodně izolovaní a tam oni si mají vyprávět příběhy. Protože údajně podle téhle knížky existuje nějaká jako... Jak se tomu říká? Vidíte, to já už nevím ani mluvit. Souvislost. To je to slovo. Existuje souvislost mezi tím, když vlastně se v mozku snažíte vymyslet nějaký příběh a chemii krvi prostě v celém vašem těle. Takže si mají tam vyprávět příběhy a je to v podstatě asi na způsob Dekameronu, že jsou teda v nějakém jakoby uzavřeném, ne uzavřeném prostředí, ale jsou prostě na tom ostrově, kde není moc dalších lidí a tam si teda vypráví a on je zkoumá přitom. Ty příběhy mě nebavily. To potom vlastně vyvrcholení nebo prostě ten závěr toho celého, celé té knížky zase byl zajímavý, ale ten prostředek, kde vlastně byli na tom ostrově a tohle, co se tam dělo, mě vážně nějak zvlášť jako nezaujalo, prostě ty příběhy jsem potom už měla tendenci, jako nakonec jsem je vždycky přečetla, ale fakt jsem měla prostě chuť je přeskočit vždycky, pokračovat dál, ale to bych samozřejmě zase dost přišla a přece jenom to mělo souvislost s tím celkovým příběhem té knížky, takže jsem to dočetla, ale prostě ta druhá část byla taková pomalejší, ne tak úplně zajímavá. Ale začátek super, konec zajímavý, rozuzlení zajímavý, takže 3 hvězdičky z 5. A na to, že obvykle nečtu sci-fi, což tohle to teda asi bych řekla, že možná je sci-fi spíš, ono to taky docela vypadá, že jo. A na to, že teda je to zase náhodná koupě asi za 20 prostě z levných knih, tak jako vážně jsem spokojená, jo. Sice jenom 3 hvězdičky, ale dobré 3 hvězdičky. Potom jsem se pustila zase do nějaké té YA, tentokrát do Prozření Mary Dyerové od Michelle Hodkin. Nebo asi Hodkin? Jak ona se jmenuje normálně? Protože tady je samozřejmě Hodkinová, ale já tohle to nesnáším, to přechylování těch anglických jmen, proč to dělají. Tahle knížka, já jsem ji dostala od mamky k narozeninám a zněla zajímavě, já bych si ji teda asi sama nikdy nekoupila, ale říkala jsem si, když už ji tady mám, tak proč ne. Je to teda o Maře, což je mladá dívka, která je taková, má problém. Začneme takhle. Ona má problém, protože se probudila jednoho dne v nemocnici, což jsem se teď momentálně tady přečetla vzadu, protože jsem nevěděla, jak o tom mám začít mluvit. A to jsem jí četla prostě předevčírem, že jo, ale to nevadí. Já jsem říkala, jsem prostě těsně jsem přišla z práce, jsem unavená. Budeme to svádět na to, a ne na to, že se nedokážu vyjadřovat. Takže ona se probudí v nemocnici a absolutně neví, co se jí stalo, proč je v nemocnici, nic si nepamatuje. A zjistí, že její přátelé, 2 kamarádky a její přítel zemřeli, že měli všichni nehodu
zřítil se dům a oni tam zemřeli, ona to přežila. Ona si to samozřejmě nepamatuje, ale i tak je to velice traumatické pro ní, protože by se měla vrátit do školy, kam chodila se s těmi lidmi a teď najednou by tam nebyli a tak. Takže vlastně po pohřbu přemluví rodinu, aby se přestěhovali do nového města. Takže je nová ve škole, samozřejmě nikoho nezná, má takovou docela tajuplnou pověst, že jo, protože se přestěhovala v půlce školního roku, což se obvykle nedělá. A navíc má problémy psychické, má posttraumatickou stresovou poruchu, takže mívá halucinace, mívá prostě všelijaké další problémy a tak jako různě se to zhoršuje, že ona prostě si není úplně jistá, jestli to, co vidí, je nebo není skutečné, i když samozřejmě to nemůže být skutečné, protože třeba vidí za sebou v zrcadle svoji kamarádku, tu mrtvou. Což není úplně jako fajn, že jo? A ono to teď začíná znít jako horor, ale já jsem strašný strašpitel a nebála jsem se u toho, takže jako zase dobrý, jo? No a samozřejmě potká kluka, který je... A to je to, co mě natáhne se, když se strašně štvalo. Ona je nová ve škole, je tajuplná, je prostě celá taková, že jo, zajímavá. Okamžitě jí nesnáší jedna holka. Okamžitě se do ní zamiluje ten nejoblíbenější kluk, který tam může mít úplně každou a taky nejspíš měl úplně každou v té škole. Tak prostě ona ho zaujme a teď on po ní prostě strašně jde a strašně jí chce a teď ona jako se tomu brání, že jo, protože na první pohled je jí strašně nesympatický a prostě ona jako tomu nepodlehne, jako všechny ostatní hloupý holky, co se do ní zamilovali, protože on je tak hezký a tak skvělý. A teď prostě mu nakonec samozřejmě podlehne, že jo, a teď zjistí, že on není jenom hezká tvářička, ale že má i taky svoji temnou minulost a taky má prostě spoustu věcí, co ho tíží. A že vlastně je to celý strašně hluboký. No, já tohle tak nesnáším, když tohle autorky dělají. Proč to dělají? Proč nemůžou mít lidi normální vztahy? Copak běžně se vám stává, že se s někým potkáte, vy toho člověka nenávidíte a najednou se prostě strašně zamilujete do sebe a nemůžete bez sebe být během dvou dnů? To se přece nestává, proč o tom lidi píšou? Já jako... To bylo to nejhorší kliše. Tyhle ty všechny věci, to bylo prostě tak, mě to úplně drásalo vždycky, když jsem to tam viděla, jak zase se vyjadřuje prostě k tomu klukovi. Navíc samozřejmě další věc, ona neměla nejmenší důvod ho nenávidět, jo? Jeden kluk, který ho nezná o nic díl než tohodle, z toho kamarád, jí řekne, že si na něj má dávat pozor, na toho hezouna oblíbeného. A ona samozřejmě už jenom protože on jí chce, tak ona ho nechce, že jo? Protože to dává smysl. Běžně, když vás hezoun chce, tak jako si řeknete ne, děkuji, já nebudu jako ty ostatní blbky. A prostě... Dobrý, takže je proti němu automaticky zaujatá. Teď jsou spolu na hodině. Ona si na té hodině čte Lolitu. Odchází z té třídy. Potkají se ve dveřích. On jí odcituje kus Lolity, což... Jako pokud mi někdo odcituje knížku, kterou momentálně čtu a mám ji v ruce, tak na mě to udělá dojem, jako rozhodně prostě, i kdyby mi ten člověk byl sebe víc nesympatický, tak tohle mě zaujme a pustím se s ním normálně do řeči, jako člověk. Ne, ona ho nazve vypatlancem. Co je tohle za reakci? Kdo takhle reaguje? To prostě není normální, ona nemá nejmenší důvod. A to byl jenom začátek té knížky, ono se to potom zhoršovalo. Takže jako ten příběh, to, jak ona vlastně teda nevěděla, co je skutečné, co není skutečné, měla ty halucinace, bylo to prostě celé takové jako docela temné v tomhle případě. Do toho ten vztah s tím klukem, který ač teda byl neskutečně klišoidní a rozčiloval mě celou dobu, tak se to jakoby dobře četlo, bylo to prostě zábavně popsané jako vždycky, že jo, oni to tyhle ty autorky umí. Tak prostě já nevím... Mě tohle, ten příběh, je ta hrdinka, prostě mě neskutečně rozčilovala, jak byla napsaná, jak se chovala, nedávalo to smysl vůbec, jako, to bylo napsané jenom, aby přitáhla ty mladé čtenářky, které tohle mají rádi a jako absolutně žádný význam zatím nebyl, aspoň já jsem ho tam teda neobjevila. Konec teda, docela se to maličko zvrhlo do toho, jako úplně... Řeknu nadpřirozená, vysvětlujte si to, jak chcete, až si to přečtete, tak to zjistíte. Takže to se maličko, jakoby já bych byla radši, kdyby se to vysvětlilo skutečně nějak normálně vědou, ale dobře. Takže tam se to trošku teda změnilo ještě ten nádech toho příběhu, řekněme. A to úplné rozuzlení, úplně prostě poslední stránka,
chápu, že spoustu lidí to úplně prostě strašně dostalo. Mně to překvapilo, nebyla jsem z toho teda úplně paf, ale jako jo, dobře, aspoň mám důvod přečíst si další díl, protože jinak nevím, jestli bych Máře dala další šanci, protože je to neskutečná. A teď budu zprostá, je to kráva. Ta holka je prostě kráva. A dost. Jako o téhle knížce, dobře, byly tam věci, co se mi nelíbily, na druhou stranu to bylo čtivé, zábavné, relativně originální v některých teda aspektech. Takže 3 hvězdičky z 5. Druhý díl si přečtu, protože ho vlastním a potom uvidíme. Tak. A poslední, to nejlepší nakonec, protože já jsem si musela zase zlepšit náladu po tomhle tom a měla jsem takovou jako docela, já jsem tohle nakonec přečetla vlastně asi za 2 nebo 3 dny a měla jsem takovou jako temnou náladu, takovou správně temnou náladu. A říkala jsem si, co bych si teďkon ještě večer prostě v sobotu, když jsem doma, mohla tak jako přečíst. A hádejte, co jsem si přečetla. Přečetla jsem si Vránu. Ano. Od Jamesa Obara. Vrána je jeden z mých úplně naprosto nejoblíbenějších filmů. Mám ho tady, hned za sebou. Tady. Jo. Vrána. S Brandonem Lee, který při natáčení zemřel, což je velice známý fakt a mě to nepřestává fascinovat, že on přímo prostě na tom natáčení, přímo během toho natáčení, ne jako v průběhu, jako třeba Heath Ledger, že jo, že se předávkoval někde v hotelu. Ne, tenhle ten přímo ho postřelili při natáčení jedné té scény a on zemřel. Což, no, k tomu se nebudu moc vyjadřovat, ale i vlastně ten komiks, alespoň moje verze, má tady vlastně na první stránce, že je to na památku Brandonovi Lee, takže je to tam zmíněné, je to prostě součást té kultury kolem Vrány, řekněme. Vrána, tohle je předloha k tomu úžasnému filmu. A já jsem ji zatím četla jenom jednou, je to grafický román, ale stejně prostě jsem se k tomu nějak... Mě to jednou docela relativně zatím stačilo. A teďka jsem dostala strašnou chuť si ji přečíst znova. A asi hodinu a půl možná mi to trvalo, protože jako jasně, je to grafický román, ale hlavně já jsem to prostě hltala úplně pohlcená tím příběhem. Prostě to je tak úžasný. Mně se teda strašně líbí ten způsob, jakým je to kreslené. A teď mi dochází baterka, takže asi už to nedořeknu. Prostě Vrána je skvělá, úžasná, dokonalá. A já vám natočím video, kde budu mluvit o tom filmu a o tom komiksu a v čem se liší a v čem se shodují a jak se mi to líbí, to a to. Takže asi skončíme u toho, že tohle dostalo 5 hvězdiček z 5, protože tady na mě vážně bliká, prostě už jakože umře. Takže 5 hvězdiček z 5, úžasná, dokonalá věc. Naprosto se mi trefila do nálady, takže to bylo tak. Vy mi napište, co vy jste četli, jak jste se měli, prostě v komentáře, mám je ráda, jako vždycky si je ráda přečtu, i když na ně nejspíš neodpovím, za což se omlouvám, ale já jsem prostě na tohle úplně strašná, já nevím, proč na ně neodpovídám, ale prostě ne, no. Mějte se krásně a ahoj.